Uvažovali jste někdy, s čím byste se nechali pohřbít? Samozřejmě jen žertuji, protože budeme určitě samože všichni jistě nesmrtelní a vy obzvláště. Ale kdyby náhodou, po boku čeho významného byste chtěli ležet? Než si to rozmyslíte, můžeme se třeba inspirovat u hrobu dávných drsňáků z doby bronzové. Nová analýza jejich bronzových dýk totiž ukázala, že tyto zbraně nebyly zdaleka jen symbolem postavení. Hloupí vědátoři zase považovali něco za symbolické nebo kultovní? Možná už šťápete do klávesnice. Jenom s rituálními významy u věcí z historie je to kapku složitější. Na jednu stranu ano, pokud u nějakého nálezu nemáme úplně šajnu, k čemu by mohl sloužit, začíná se uvažovat nad kultovním významem. Je ale třeba si připustit, že pod tímhle významem se ukrývá spousta možností. Lidé jsou složití emoční tvorové, kteří spoustu věcí dělají, aniž by k tomu měli praktický důvod. Nahlíženo touto optikou má rituální význam celá plejáda i dnešních aktivit. Řetízek na vašem krku, víkendová procházka, slavnostní večeře k výročí vztahu. To vše je de facto rituální chování, i když v něm lze najít vždy řadu praktických přesahů. Což naznačuje, že i v minulosti mohlo rituální chování mít praktické uplatnění. Minimálně v rámci utužování sociální skupiny, jako rodiny, tlupy, vesnice, etniky či národa, ale dost možná nejenom v tomto ohledu. Jedním takovým příkladem symbolického či rituálního předmětu, který ale měl i praktický význam, jsou bronzové dýky nacházené uvnitř hrobů válečníků z doby bronzové po celé Evropě. Desítku z dnešní práce našli vědátoři uvnitř hrobů v italském Pragatu v roce 2017. A nová analýza těchto 4 milénia starých dýk vůbec poprvé vydolovala titěrná organická rezidua, naznačující, že dýky svého času rozhodně okusily krev. Může se zdát jako zbytečné přemýšlet nad tím, zda zbraně byly praktickou záležitostí. Vždyť sakra, že? Jsou to zbraně. Ale už i z pravěku známe příklady toho, kdy se původně funkční nástroj stával pravděpodobně statusovým symbolem. Na konci doby kamenné se objevuje broušená industrie v podobě sekeromatů. Některé z nich jsou ale v pozdějších fázích tak neprakticky malé, či naopak tak neprakticky velké, že dost dobře nemohlo jít o skutečnou zbraň. Sekeromlat tedy spíše sloužil jako odznak náčelníka, vůdce či bojovníka. S bronzovými zbraněmi se to má dost podobně. Musely být ve své době nesmírně cenné. Zároveň byly ale poněkud zranitelné v zápalu boje. Není tedy divu, že se úvahy vědátorů neustále točily kolem toho, nakolik šlo o odznaky moci a nakolik šlo o skutečné zbraně. Bronzovou zbraní nebyl zdaleka vybaven každý a právě na jejich výskytu v některých hrobech lze i ilustrovat, jak se v době bronzové začíná sociálně stratifikovat společnost. Vědátoři první autorky Isabely Caricoli nejprve dýky obarvili diagnostickým barvivem PSR, čili Pico Sirius Red, které označilo možné stopové zbytky organického rezidua. Ty pak mohli vzít a začít detailně šmírovat optickými, digitálními a elektronovými mikroskopy. A z těchto detailů si pak udělali obrázek o tom, jestli za reziduum může přítomnost dýky ležící po boku neboštíka, anebo něco ostřejšího. Skutečnost, že druhý scénář je pravděpodobnější, naznačuje především detekce stop kolagenu typu 1 a 2, který je typicky přítomný uvnitř svalových vláken podtahujících kosti. A to naznačuje, že dýky skutečně sloužily k dýkování. Spíše než využití proti jiným lidem možná, ale přítomnost stop po tkáních v blízkosti kostí ukazuje na využití při porcování zvířat. Nezávislá analýza povrchového opotřebení kostí poražených zvířátek z dané doby tyto závěry ukázala jako nejvíce pravděpodobné. Zvířecí kosti totiž ukazovaly stopy po řezu kovem. A aby toho nebylo málo, v duchu experimentální archeologie vědátoři vytvořili i repliky dýk, u kterých srovnávali opotřebení, se závěrem, že jsou si podobná. Zdá se tedy, že italští bojovníci používali dýky k porcování zvěřiny, načež se po boku svých oblíbených žabíkuchů také nechali pohřbít. Asi bych nicméně nešel tak daleko jako třeba kolegové z deníku, kteří do svého titulku napsali Vědci se mýlili s odkazem na starší naznačenou rituální roli nožíků. Především proto, že využití v hrobech je zjevně stále rituálního rázu, neboštíkovi už dýky jaksi k ničemu praktickému nebyly, ale také proto, že analytická metoda z této studie byla použita vůbec poprvé.
Dosud tak bylo těžko dokázat, jestli dýky měly či neměly nějaké praktické užití. Symbolické či rituální užití tak rozhodně stále platí. Ale konečně se začínají ukazovat i další nuance a především skutečnost, že ritualizace nějaké činnosti či předmětu ještě nemusí nutně znamenat, že ona činnost a předmět nemají či neměly i praktické uplatnění. Konec konců to, s čím byste na poslední odpočinek chtěli ulehnout i vy sami, nejspíše ve vašem životě hrál také nějakou větší než jen okrasnou roli. Lidé jsou sice emotivní tvorové, jejich emoce nicméně obvykle vycházejí z něčeho hmatatelnějšího. A je nakonec krásné, že nám souznění fyzična a duchovna i dnes připomínají 4000 let staří a svým způsobem nesmrtelní italští řezníci. Tolik nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírání našeho kanálu. Pokud se vám ve videu něco nelíbilo, taky to napište do komentáře a minimálně nám zvýšíte dosah, ale třeba se i napravíme v budoucích videích. Na viděnou!